Právě jsem objevila jeden nádherný verš. Jako někdo, koho zajímá psychologie a taky se ho to dost dotýká, tak vám ho musím předat. Galackým 6:2. Neste břemena jedni druhých, tak naplníte Kristův zákon. Přijde mi, že často jsme jako lidé zvyklí něco si držet v sobě, nenechat to jít ven. Myslíme si, že často problémy vyřešíme sami, aniž bychom je nikomu říkali. Klasická situace, proč jsi mi o tom neřekla? Nechtěla jsem tě s tím otravovat. Nikdo z nás takhle nereaguje. Představte si, že za váma přijde váš dobrý kamarád, kamarádka a řekne vám, hej, tohle je něco, co mě strašně trápí a já ti to prostě musím říct. Potřebuju radu. A nebo nepotřebuju radu. Potřebuju, abys poslouchala. A nebo potřebuju, abys tady prostě byla. Nechci ani nic říkat, ale potřebuju, abys tady prostě byla. Předpokládám, že nikdo z nás to nebude brát jako obtíž. A naopak, pokud jeden druhému řekneme, že upřímně potřebujeme pomoc, tak to strašně upevňuje naše přátelství a tu vzájemnou víru v tom druhém člověku. To, že se s ním budu cítit víc bezpečně, to, že vím, že já věřím jemu a on věří mně. Předpokládám, že nikdo z nás by to nevzal jako hej, ty tvoje problémy mě strašně otravujou. Myslím si, že spousta z nás tohle ví, ale málo kdo to opravdu praktikuje. Je to úplně stejné jak u sopky. Pokud se tam hromadí energie, tak ta energie jednou vybuchne. Stejně tak je to s námi. Pokud se v nás hromadí vztek, tak jednou vybuchne. Když se v nás každý den shromažďují nějaké maličkosti, které nás třeba mrzí nebo nenechají naši mysl na pokoji, tak se jich prostě jednou nahromadí až moc. A abychom něco ze sebe mohli dávat, tak musíme mít. A v těchto dnech, kdy se v nás něco hromadí a my na to neustále třeba myslíme nebo vzadu v hlavě to prostě někde je, tak je hodně těžké se nade vším usmát a prostě jít dál. Dny prostě můžou být těžší a můžeme dávat míň, než co bychom mohli. Nebo nás rozhodí sebe menší prostě věc, protože už to nezvládneme ten tlak. Proto, pokud v životě potřebuju pomoc, tak to nejodvážnější, co můžu udělat, je říct si o tu pomoc. Ne prostě říkat si, že tohle zvládnu sama. Nedávno se mi tohle stalo. Hrozně dlouho jsem s nikým nemluvila o ničem. Byla jsem tak jakoby zamčená v sobě, ne, že bych se nepotkávala s ostatníma lidma, ale konkrétně jsem třeba šla ven s mojí nejlepší kamarádkou a když se mě zeptala, jakože, jak se mám tohle všechno, tak jsem byla schopná mluvit hodiny. Docházely mi ty věci, které jsem ani nevěděla, že tam vzadu vlastně jsou. Maličkosti, které se denně děly a třeba mě jako trápily, ale já jsem se je snažila tak strašně přecházet. Až prostě, když jsem byla s ní, tak jsem úplně... Já říkám, promiň, mě je strašně blbé, že tak dlouho mluvím. A ona mi říkala,